Šroubky jsou na... Teď už to... Snad mi to... A hele, ono se tam něco automaticky napouští. Hm? Tak to nebyl elektrický kabel, ale hadice. Paráda! Když ty... Jo, to by mohl... Paráda! Pudr reaguje nejvíc. Dveře dolů. Takže 0, 1 a 3. To už tolik kombinací není, tak jdu na to. Novida! Panečku, tady je to vážně jak v jiném světě. Vypadá ten systém. Aha, tak tohle je HV-lok. Nalevo je šťáva, napravo to startuje a uprostřed nějaký přepínače. Pokud dostanu šťávu do správného CPU, kouk... Zase nic. Zase nic. Jo, tak to se povedlo. Systém je úspěšně prolomený a už startuje. Takovej obří počítač a so... Zkusím... Aktivuj systém. No vydá. Proč to... Já, co... Pro... No tak co, loď? Vzal se stve pokud dva má tři zajet. Dá to v kon. Co ale od džu ve Diony byl zajet potom dři domů ned rok. Ne, potom si Diony se mají dne. Blíží se a je to co z... Tak nej podle vš pokud. Tro. Ek. Posadím. To zkusíme. Aktivuj si. Pute. Jen co si řekl. Tady. Ty. Tady. Tak pa. Já. Děkuju vám. A proč tady vlastně tak vytrvale pláčete? Vám umřel křeček nebo něco takovýho? Ale ne, co to plácat? Jo, vy jste hráli. Nebo spíš jste si hrál. No, víte, já a... Pochopte, jestli nás tady takhle někdo najde, tak má... Proč padáka? Vyť vypli prout a tak to kapitána zavřelo. O tom vašem laškování se přece... No jo, jenomže... No on je tam, pan kapitán, tak trochu... Trochu? Nahej. Nahej. No, neděl... Promiň. Prozra... Tady jste přece... Jo, my... Kdo ne... A teď když... Aha. Mohla byste mi říct... Jo, ten se tu... Tak. A ten... Tak, kdo tak vám... Není.
Tak tomu teda řík... Dobrý den, špatně, hezký m... Já vám s... Nebo bys... Tak ukaž... Tak... No vy... Tak odva... To ještě ne... Mohl bys... Není to snad já. Přepadli vás. Ale vůbec ne. To víte, že mluvil. No, my jsme prostě... Rozumím. Přesně tak. Kouka... Neděl... Ale když už... Zase... Všechno je... Tak já ho teda... Hlavně... Hehe, ne... To je pěkná trof... Chtě... Možná viděl. A my... Věř... A... Mys... To bych... Ha... A neví... Člověk zkus... Jo... Tak... Děkuji vám, pustí... No... Ale tomu to může... To jako va... Není... Jo... Je. Na... Te, na... Na... Těma les... Dobře... Do, jo... Tady máte tu svou uniformu. Děkuji vám, mladíku. Takže ještě... Ano. Znám i lepší... Tak. Děkuji. Tak jsem se... No, přece jest... Ale ovšem... Na co skafa? To ne, ale ten teleport je tak zkonstruovaný, že přemysťuje jen to, co je uvnitř našeho speciálního skafandru. Ten skafandr to nikam nepřenese, jen jeho obsah. Ne. Jo. A můžu použít ten skafandr? Můžete, ale je vy... Dobře. To... Krut, ale tohle je stejně k ničemu. Chyb... No. Ta... Nevěřím. On to je vážně pravý diamant. Ten kapitán ani neví, jak je štědrý. Akorát... Prokažte. To by neměl. Do... Klid. Dobře. Co jen se... To šupo... Tady máte svoje šidí. Děkuji. Tak mi... Dobře, do... Tak, a čerpadlo je zas v rovině. Ale jistě. Chtěl jsem se zep... Zašila. To dne... Tabá. Takže tak vám... Není. Tak. Strej. Ukažte. No to... Jako... A to sám to ví. Snad se... Jo! A je to. To je štěstí. Pasuje. Nějakej emzák tam nahoře mě má asjet. Tak to by mělo snad stačit. Taky tak, kde...
ty? Ale to není miláček, ale já jsem připravený na ten váš slavný, mocný teleport. Aha, to je ten mamlas. A máte skafandr? No jasně. Dobře, tak spouštím. 3, 2, 1...